Položením kytic k památníku Tomáše Bati v parku před Společenským domem si představitelé města i veřejnosti připomněli 136. výročí narození legendárního průmyslníka. Vnímáme a myslím si, že dodnes a i do budoucnosti vnímáme tuto osobnost jako klíčovou pro město Otrokovice a jeho rozvoj. Víme, že památník je v parku před hotelem, tedy na takzvaném Bahňáku, čili to nám připomíná vlastně, že unikátním způsobem v roce 29-30 se splavovala zemina z chřibu z Trestného na bažiny, které Tomáš Baťa zakoupil v roce 29 od hraběnky Bartáči na Pajdelské. No a tam začíná novodobá historie našeho krásného města. Já si myslím, že je to město s rozvinutým průmyslem, opravdu díky tomu začátku, tomu rozhodnutí Tomáše Bati tady u nás založit se v podstatě novou komunitu, kde bude rozvinutý průmysl, kde v té době, když vznikaly tedy ty novodobé Otrokovice, přišlo spousta mladých lidí a prostě bylo to takové optimistické, krásné období. Řekl bych, že Baťou jsou poznamenány celé Otrokovice. Je to průmyslové město s rozvinutým sportem, protože sport patřil také k tomu projektu původnímu, s rozvinutou kulturou a s novodobými tradicemi. Myslím si, že město Otrokovice je krásné město a určitě lidé, kteří v něm bydlí, určitě jsou spokojení. A řekl bych, když by na nás zhlížel pan Baťa z toho obláčku, tak by měl radost, že ta jeho původní myšlenka vlastně se takovýmto způsobem vyvinula a vyvíjí i nadále. V kategorii nejúspěšnější sportovec města se na prvním místě umístil Jiří Gach, SSK, Komita Brno, Brnová scéna. Jiří Gach, Beáta Polišenská, David Palát nebo florbalový klub Panthers Otrokovice. Těmto a dalším jménům patřil tradiční večer o sportovní slávě. Otrokovická radnice opět ocenila nejúspěšnější trenéry a sportovní kolektivy, ale také nejlepší sportovce v kategoriích dospělých, dětí a mládeže, veteránů a handicapovaných za uplynulý rok 2011. Já pocházím z myslecké rodiny, takže většina střelců si myslím, se musí něčím živit, nebo myslivců, takže ta potřeba trefit musí být. Seš si jistý, že jsi to nepopletl? Jo, ještě učesaná, neučesaná. Dcerka si založila ruce, svraštila čelo a několikrát si ten vzkaz zopakovala. Mezinárodní akce Noc s Andersenem se již tradičně konala také v Otrokovicích. Pro děti připravil pohádkové nocování v centru volného času a v pobočce městské knihovny na Baťově, Dům dětí a mládeže Sluníčko, právě ve spolupráci s městskou knihovnou Otrokovice. Pohádky a program měly také děti v základní škole TG Masaryka. Tato akce je už asi 14. ročník v pořadí, je to celostátní a celosvětová akce s názvem Noc Andersenem a veškeré knihovny a zájmové seskupení, jako jsou domy dětí a mládeže, uspořádají nocování v knihovně nebo na těchto domech s knížkou. Bude se číst knížky a budou se provádět různé soutěže a překvapení. Noc s Andersenem je jednou z akcí, kterou české knihovny svádí v konkurenci populárnějších médií boj o zájem dětí a dětské čtenářství. Dnešní způsob života dětské četbě příliš nepřeje. Knihy soupeří s akčními lákadly, jako jsou televize či počítač, ale mnohdy stačí dát dětem vlastní osobní příklad a ukázat jim, že číst je velké dobrodružství. Vorrei
Populární operní trio La Gioia se již podruhé představilo návštěvníkům otrokovické besedy. Slovenští tenoři i tentokrát své publikum nesklamali a na závěr si právem vysloužili bouřlivé standing ovation. Publikum bylo naozaj super, myslím, že atmosféra byla vynikajúca. Hovorím, že pre nás nie je veľmi dôležité mať úplne natrieskaný ten sál a mať tam ľudí, ktorí si to prídu odsedieť. Pre nás je výzva taká, že keď ľudia naozaj reagujú na tie naše piesne. A videli sme ľudí, ktorí v prvej rade a v šiestej rade spievali si tie pesničky, čiže už majú ten náš album pravdepodobne zakúpený, čo je super. A už dnes si môžeme dovoliť povedať, že ľudia na nás chodia, pretože nás poznajú. Nie preto, že prídu na niečo, čo absolútne v živote nevedeli a nepočuli, a to je práve to, čo chceme dosiahnuť, aby nás ľudia poznali, aby nás volali. Takisto ako k vám, veľmi radi prídeme aj opäť. Do Otrokovi sme sa veľmi radi teraz vrátili, pretože už z prvého vystúpenia sme mali veľmi dobrý pocit, ľudia tu boli veľmi srdeční, veľmi otvorení a publikum, už vtedy sme si pamätali, že reagovalo veľmi fantasticky. No a dnes sa to iba potvrdilo, že ten náš návrat stál za to, pretože atmosféra tu na sále bola fantastická. Takže veľmi radi sa sem vrátime aj na budúce. Hey, yeah,